Čauky, já jsem Romča. A já jsem Štěpán. A vítáme vás u našeho nového podcastu, který se jmenuje Úplně normální. Úplně normální, protože jsme úplně normální. Ano. A hlavně spolu chodíme, jsme partneři a myslíme si, že je to ten náš vztah úplně normální. Ale nikdy nám přijde, že jiným lidem to úplně normální nepřijde, takže jsme si vymysleli, že vás necháme pod tento náš vztah nakouknout. Ano. A abychom se vám ze začátku aspoň představili, abyste viděli, kdo jsme, tak kdo si Štěpy? Já jsem Štěpán, muž, a chodím tady s Romčou, což je takový můj hlavní úvazek, a ten druhý úvazek je ten, že pracuju v Seznamu, Seznam.cz, takový ten vyhledávač Spacecam pro babičky, seniory a dědečky a posílání řetězových e-mailů přes e-mail.cz a tak dále. A dělám tam motion designéra, což je taková pozice, kde rozhýbávám statické obrázky, grafiku a dělám z toho videa, animace. Co děláš ty? Já navážu na to tvoje babičkoství. Já jsem dělal donedávna na Nově. Jsem takzvaný ex-reportér. Ale teď jsem se takzvaně profesně omladil a dělám social media specialistu v Refresheru, což je vlastně pro mladší generaci médium. No, tak když už nás znáte, tak se můžeme do toho vrhnout. My jsme si pro vás připravili takové, podle mě, hodně na první téma, dost ožehavé. Ano, to si myslím, že je pravda a v mnoha stazích to je velkým problémem. No, je to žárlivost. Je to žárlivost. Ano. Tak, žárlíš? Já si myslím, že ne. Vnímáš to snad jinak, Štěpy? Ne, zatím jsem si toho nevšim právě, takže jenom jsem se chtěl zeptat, jestli to třeba ve své hlavě vnímáš trochu jinak. Já bych se než podíval, co je žárlivost teda. Co je teda žárlivost? Tak jo, jdeme na to. Žárlivost. Latinsky. Zelotypia. Zelotypia. Velmi důležitá informace. Kdybyste nevěděli. Je jedna z lidských emocí charakterizována nadměrným ulpíváním na určité osobě a zvýšenou obavou o její ztrátu. Jedná se o komplex negativních emocí, hněvu, pocitu, méněcennosti či depresí. Zjednodušeně lze charakterizovat žárlivost jako pocit vlastní nedostatečnosti. Definice praví, že žárlivost je strach ze ztráty lásky. Tak to je asi takový základ. Ta stránka na Wikipedii má asi dalších 5000 znaků, takže to nebudeme číst, ale... A tohle stačí pro... To nám asi stačí. Nějakou obecnost, ano. Tak. Co si o tom myslíš? Jo, nějak tak jsem to jako tušil. Ale jako jo, no, já moc žárlivost se snažím nevnímat, nebo nedávat nějak k sobě. Protože podle mě do vztahu úplně, no určitě nepatří. Jakože patří spíš to, že tě zajímá ten člověk, ten druhej, ale to není žárlivost, že jo? Ale myslíš si, že je taková ta lehká... Malá žárlivost je trochu zdravá pro ten vztah? No, to já právě vnímám jako, že to je spíš, že mě zajímá ten člověk. Ale ne, že bych si ho chtěl jako usurpovat, že by jsem si ho nutil mít jenom sám pro sebe. Jakože jo, ale to hrozně majetnicky přece. Ale to rozhodně, no. Mně se právě na to mě líbí, že ty, jak říkáš, nežárlíš. Nebo minimálně já to s tebe necítím, že nežárlíš, no, takže... Tak to spíš vnímám asi v sobě, samozřejmě, že každý člověk asi má v sobě to, že asi žárlí, že jo, takže určitě i já žárlím, ale asi se dokážu sebe nějak jako chytit, sebe reflexy udělat a říct ne. Mm-hmm. Jak vnímáš ty žárlivost, Štěpy? Já vlastně osobně žárlivost vnímám jako hodně negativní jako vlastnost, protože já sám vlastně taky nejsem žárlivej, nemám to moc v povaze a když už tam je nějaký lehký náznak žárlivosti, tak to třeba nedám na sobě znát, protože se mi to vlastně nelíbí ani u ostatních lidí. A hlavně mně přijde, že žárlivost je typická pro lidi, kteří si nejsou jistí sami sebou a nejsou si jistí tím svojí pozicí vlastně ve vztahu. Jo, takže... Pak vlastně
se snaží tu vlastně svoji nejistotu hodit na někoho jiného a hlídat ho, kontrolovat, protože sami v sebe nevěří, nebo v ten jejich vztah, si myslím. A nebo tam je ta druhá stránka, že ten druhý člověk prostě není úplně důvěryhodný a nemůžeš mu věřit, což je zase jako druhá věc. Samozřejmě si myslím, že každý žárlí aspoň malinko trochu v určitých situacích, to určitě, ale myslím, že ten člověk by měl být schopný to sám v sobě tak nějak ukočírovat si v té hlavě a hlídat to a nenechat se tím ovládnout. Určitě to je tím, že podle mě ten člověk není hodně jistý s tím sám ze sebou, není jistý právě v tom vztahu, si dost není asi v takových těch kramflecích svých, že jo, jak se říká. Ale určitě jsem třeba někdy žárlil, jakože prošel jsem si obdobím, kdy jsem byl třeba hodně žárlivý v předchozích vztazích a zažil jsem v předchozích vztazích hodně velkou žárlivost, což teda nebylo vůbec příjemný a řekl jsem si, že v budoucím vztahu, jakože třeba když jsme teď spolu, tak vím, že třeba žárlivost nebude mít místo v našem vztahu a to jsme si řekli snad jako v prvních měsících hned. Ne v prvních měsících, v prvním týdnu asi tak nějak. Dobře. Možná na prvním rande. Ok, tak možná jo, no. Spíš jo. Bylo to brzo. Bylo to hodně brzy, protože jsem věděl, že tohle je pro mě třeba hodně důležitý, abychom prostě na sebe nežárlili. To je úplně, podle mě úplně nevhodný mít jako ve vztahu. Paradoxně, prostě když se řekne vztah, tak hned je snad jako další slovo prostě žárlivost, jakože že to fakt je docela jako tím tak strašně moc spojený. Přitom si myslím, že ve vztahu absolutně nemá co dělat žárlivost. Já si taky myslím, že žárlivost nemá co dělat ve vztahu, v tom zdravém vztahu, ale kdybych to měl třeba i stáhnout sám na sebe a na nějaký svý minulý vztahy, tak určitě tam ta žárlivost hrála nějakou roli. V nějakých vztazích míň, nějakých víc, ale já jsem člověk, který nežárlí a právě to mě vždycky vadilo na těch mých bývalých partnerech, že žárlili. A jak jsi, ale ty jsi žárlil taky, tak jak jsi žárlil ty? No žárlil taky. Já už jsem většinou žárlil, když jsem měl k tomu důvod, jo? Dosti pádnej, takže tam by bylo divný, kdybych jako nežárlil. Aha. Jo, takže vadí mi takový ten pocit, jako když tě musí někdo kontrolovat a furt někdo jako hlídat a psát, jako kde jsi, co děláš a skrývat to za to, že mám o tebe starost. Jo, no, to se mi stalo, to jsem chodil právě s jiným klukem a každý den, skoro každý den prostě na mě čekal před prací a bylo to strašně jako hezký a romantický. A pak, když jsme se rozcházeli... Tak tam čekal dál. Ne. Naštěstí. Ale úplně mi začal říkat, že na mě čekal jenom kvůli tomu, že čekal, že když půjdu z práce, tak zaběhnu za někým jiným. A že ho podvedu. Mm-hmm. Že z tak romantické věci najednou udělal něco tak jako negativního vlastně. Ale vlastně díky jeho žárlivosti na mě romanticky čekal. Hezký, aspoň se svezl, že jo, nemusel sjet někde tramvají. Ne, jsme jezdili s půl metrem. No, jo, aha, tak. To není moc dobrý. No, byl student. Jo. No, já měl něco vlastně podobného, že taky jsem měl vztah, kde ten partner taky takhle tam jako čekal po práci, že mě napsal, jestli už budu končit, já se jo, najednou tam stál s autem. Ale přišlo mi to ze začátku určitě fajn, protože se mi líbilo, že pro mě někdo jezdí a že má o mě starost, ale pak už to bylo i takový trochu divný, že třeba pak jsem šel s někým ven, s kamarádem, šli jsme, nevím, jako na pivo a já jsem třeba psal, že se domů vrátím třeba kolem 10. a najednou mě psal, že už je před tou hospodou nebo před tou restaurací v 10. A já mě ještě v tu chvíli vlastně neměl úplně v plánu jít domů, jo. Mě se to docela slušně rozjelo a jako nešel jsem, poslal jsem ho domů, ale to bylo takový zvláštní, no. No, mně se s tímhletím stejným stalo to, že jsem přišel domů a on mi řekl, ať mu mám telefon a že se podívá na moje Google mapy. A oni ty Google mapy ti přesně ukazují, kde jsi kde chodil. To jo, to znám. Za ten den.
To je crazy. Je to crazy, ale je to dobrý vlastně dobrá taková funkce na kontrolu toho druhého. Ty to nemůžeš dělat, ale ne. Jo, jako člověk by to určitě ve zdravém vztahu dělat neměl, ale vůbec. Nebudu tady nalhávat, že já jsem to třeba párkrát neudělal dřív, takže... Štěpáne. Protože tam můžeš udělat. Nebyla dobrá ta, ne sebedůvěra, ale vzájemná důvěra. Možná i sebedůvěra. Možná. Ale my jsme i na začátku našeho vztahu docela to vyzkoušeli i v tom, že my jsme se dali dohromady před létem, víceméně, a oba dva už jsme měli vlastně domluvený dovolený. Já jsem měl se svým nejlepším jako kámošem, že jo, na loď, a bylo jasné, že v něm budu spát, jasně budu spát i v jedné kajutě. Ty jsi taky vlastně někam pak podle mě jel? No já jsem byl s rodičema na dovolenou. Ale jel jsi pak taky někam, ne? No to bylo až pak na podzim, no. Na podzim jsem měl taky s kámošem. No vlastně. Prostě s tím jsme si vyzkoušeli i tu hlavně tu důvěru, že jo? Jo, ale tam bylo fajn v to, že já jsem toho tvýho kámoše znal, než si s tím na tu dovolenou. Takže jsem tak trochu jako věděl, jako do to je a tak. Kdyby to byl někdo cizí, tak trochu jako... Žárlíš. Ne žárlím, jako... žárlím. Jakože nás bylo tam asi dalších 10. Jo, jasně. To bylo další plus, že vás tam bylo dalších 10. Ale jako nemám problém s tím, že jedeš někam na dovolenou a já tam nejsem. Jo, co s tím problém nemám. Jako je mi to samozřejmě líto, když to nevíde, ale v tu chvíli jsem jako opravdu nepociťoval žádnou žárlivost. Ano, a tak to je výhoda i v tom našem stavu, v tomhle tom, že když nežárlíme, tak ty taky, teď si prostě mohl vyjet s kámošem prostě na dovolenou, že jo? To je pravda, no. A vůbec to nikomu nevadí, i když jako třeba mě to bylo líto, ale já jsem si prostě nemohl vzít volno z práce, že jo? Takže má to i v tomhle plus. Nemusíme se navzájem omezovat, protože víceméně žárlost je i velký omezování toho partnera, že jo? No a teď mě napadla jenom otázka, stalo se ti někdy to, že protože vím, že úplně nejsi žárlivý typ, aspoň teďka to v tom našem vztahu, jestli se ti stalo to, že ti bylo vyčítáno, že nežárlíš. Jo takhle, oh yes. To nevím, asi ani ne, jako hlavně já jsem jako byl žárlivý, ale jako spíš jsem se s tím furt pral spíš já v tom sobě. Ale jako by nikdy jsem nemusel být nějak jako žárlivý ani. Jakože vždycky jsem si to dokázal ještě jakože třeba ty taky jsem schopný třeba na tebe žárlit, jenom ale třeba nevím chvilku. A hned si jako řeknu, vlázi, ty to blbost. Že jakože a tak předtím to bylo jako trošku jako složitější, těžší, ale spíš vždycky žárl ten druhej. Takže já když jsem to viděl, tak mi to vždycky hned jako úplně mi to jako bouchlo, úplně ne, tak se nebudeš chovat, nejsi úplně takovýhle, ne. Víš, jakože vždycky spíš žárl ten druhej, takže já jsem neměl ani šanci zažárlit. Chudá. Neměl šanci si zažárlit. No. Ale mě to, já si myslím, že jsem jako vždycky byl pozorný. Víš, jakože to, že prostě ta pozornost to, na ten fokus na ten druhý, na toho druhýho, jako na ten protějšek mi nikdy jako nechyběl. Takže mě nemohl vyčítat tohle. Já to určitě potvrzuju, že ty jsi takovej hodně, hodně pozorný a dáváš tomu druhému najevo, jak ho máš rád a všechno možný. Takže jo, to je určitě hezký. Takže a dá to tomu druhému i sebedůvěru. Jo, myslím, vlastně, no ale nedávalo. Ale nedávalo, no tak. Ne. Ale je pravda, že prostě, když už třeba ten člověk žádal na mě, tak bylo jasný, že prostě měl nějaký problémy. A to jsem pak vždycky zjistil, že ho třeba ve škole šikanovali, že neměl třeba dobrý základy v rodině, jako doma. Že vždycky měl fakt nějaký problém takovej. A jakože s tím se dá pracovat. Ale muselo se s ním pracovat. Jako. Chápu, no tak ono pak, když máš tyhle zkušenosti za sebou, tak je těžký někomu důvěřovat, svěřit se mu a jo, to je složitý. To by snad někdo dával najevo, že jsi nebyl moc pozorný? Nebo že jsi nežárl, pardon? No určitě. Je to bylo dáváno najevo skoro vlastně vždycky. Tak víš, já jsem takovej, mně přijde v tomhle svobodomyslnej. Jo, no. A tak se mi na tebe líbí právě, ale... A nemám důvod prostě někoho druhého omezovat, protože mě samotnému by to vadilo, kdyby mě jako někdo omezoval na mých svobodách. A tak to nedělám ani tomu druhému. Přesně, no. Ale máme tady otázku, jakou moc má teda žádlivost v našem vztahu.
má nějakou moc na našem vztahu žárlivost. Jakože když to vezmeš, tak má nějakou moc. Protože já třeba kvůli tomu jsem se hodně naučil věcí, i kvůli ty žádlivosti. Že vím, že prostě to je, pro mě je to takový jako no, prostě no way. Prostě takový antivzorový žádlivost je prostě antivzor. Prostě nechci se takhle chovat, tak se to chovat nebudu a pracuji na sobě tak, aby to tak jako nebylo. A jakože je tam třeba tenká možná hranice v tom jakože nějaká pozornost a žárlivost, ale prostě zůstat fakt u té pozornosti a ne jako u nějakého usurpování toho druhého člověka. Mně přijde, že v našem vztahu ta žárlivost žádnou moc nemá, protože si myslím, že není důvod žárlit a myslím, že je hezký ukázat, že tomu člověku věříš, no, ale a že mu... Mně taky přijde, že čím víc ten druhý člověk na tebe žárlí, tak tím víc mu pak jako i dokazuješ to, že to tak je. Že ti to fakt jako štve a uděláš mu prostě najust ty zrady. Mm-hmm. To mi taky hodně jako, to, jako, že já to tak prostě podvědomě i dělám. Mm-hmm. Že mi to fakt jako úplně brutálně štve, když na mě někdo třeba žárlil. A úplně, úplně vím, že jako nikdy bych to nechtěl udělat schválně, ale úplně jsem říkal, jo, takže ty si myslíš, že jsem takovej, tak just, tady to máš. Tak jsem takovej. Tak jsem takovej. Tak to vidíš. Ale úplně to děláš, ale úplně to děláš podvědomně, úplně ti, ale že jako štve ti to, ale prostě ten člověk ti tímhle úplně manipuluje a do něčeho špatného. Jakože úplně mi prostě podvědomí úplně tak funguje, mi přijde moje. A šipy, jsi žárlivej v jiných vztazích, jako u kámošů? No, nebudem si třeba plíst žárlivost a závist, jo, já si to občas pletu a... Takže... Teďka se třeba takový období, že mě vždycky naštvalo, když byl třeba někdo úspěšnější než já, třeba z mých kamarádů nebo známé i kolegu, nebo kohokoliv jsem potkal, tak mě to vždycky hrozně jako naštvalo, jak je to možný. Ale to vždycky mám také jenom chvilku, pak si to, jak ty říkáš, srovnám v hlavě. A spíš mě to posílí, jo, že si řeknu, no dobře, no tak teď bych měl sobě teda zamaklat ještě víc a snažit se na sobě pracovat, abych se dostal tam, kam se dostali ti druzí, na kterých žárlím. Co ty, máš to taky tak, nebo seš trošku víc na výši než já? Lepčo člověk. Moje druhé jméno. Ne. Já mám žárlivost. Jo, mám, no. Jakože možná v kamarádství právě mám žárlivost. To je, jakože s tím se docela peru. Žárlim, když jsme třeba jako tlupa a vidím, že se třeba někdo víc prostě kamarádí a já se cítím jako trošku vykopnutý z té party. Nebo když někdo jde s někým ven a ty tam nejseš ani to no, neřek, to tě prostě vždycky no, ano, naštve. To se nedělá prostě. To se nedělá. Ale jako by dělá, ale prostě nedělá se to. Jako jo, no. Takže to mám, no. Jakože určitě nikomu nezávidím. Mm-hmm. To vůbec nemám. Jakože vůbec nikomu nezávidím. Já se snažím soustředit jakoby v tomhle na sebe. Ale pokud s těma lidma jako mám přátelství a vidím, že jakože oni to třeba nemyslí, nedělají schválně, to už jsem taky třeba zjistil, že tak není, takže je to prostě jenom v mý hlavě. Nebo ti to říkají, že to tak nemyslí. Jo, no. Mě nezůstane tý najevitě. Dobře. No, ale jak jsem říkal, jakože podle mě žárlivost je velký minus, ale podle mě má i velký prostě plus. Já to beru jako prostě antivzor. A ve vztahu prostě základ určitě je, že spolu musíme komunikovat. To je prostě úplně jasný. Já si myslím, že na sebe nežádlíme hlavně kvůli tomu, že furt pořád komunikujeme. Jako hodně. Už ve začátku. Už na začátku jsem ti prostě hlavně, třeba ukázal jsem ti toho svého kámoše, když se vrátíme k tomu, že jsem měl tu dovolenou, že jo. Ty jsi mi taky ukázal ty svoje kamarády, když někam jedeš, nebo je to ani nezajímá. Jakože prostě spíš to, jakože já jsem s ním v pohodě, že já to beru tak, že je to čas pro tebe. Takže mě to fakt nevadí. Jakože pak třeba teď taky jsme to zkusili prostě
víc jsme se na sebe těšili, bylo to hezký. Vlastně prostě brát, já to beru tak jako spíš jako pozitivně, že všechno zlý je pro něco dobrý. Takže to, že jsi někam odjela, tak jsem se na tebe prostě těšil, no. A měl si svůj čas pro sebe a bylo to hezký. Ale abychom to třeba jako celý nějak jako zandali, nebo abychom to ukončili, tak prostě komunikujte spolu. V tom je podle mě jakože ta největší síla. Díky tomu si prostě budete důvěřovat a věřit. Takhle to máme my. Takhle to máme my, krásně nám to funguje. A doporučujeme, dáváme tomu 10 z 10. Ano. Komunikace. Tak jo, my se na vás budeme zase těšit příště. Nevíme teda, jaké nás příště čeká téma, to ještě musíme vybrat, ale určitě to bude zase něco... Na tělo. Na tělo. Tak čau. Mějte se. Čau.